Logika a intuice je cesta k poznání. K poznání, které osvobozuje z područí Matrixu. V pořadu s Miroslavem Zelenkou. Miroslavem Zelenkou. Vše je jinak, zřejmě i budoucnost. A máte nás tu oba dva opět, protože je úterý 4.2. Tak jsem tu společně s Miroslavem Zelenkou v pořadu Vše jinak zřejmě i budoucnost. No a mě nezbývá, než Míru Zelenku opět přivítat na svobodném vysílači. Míro, ahoj. Dobrý večer. Tak, teď přivítám i vás, vážení posluchači. A diváci, protože se můžete dívat také na televizi, samozřejmě budou tam, jsem tam nějaké obrázky ilustrační a podobně, něco se tam určitě najde. Bohužel Míru pořád ještě živě nemáme, no, tak on se říkal, když si slíbil, že bude, ale pořád se k tomu ještě nemá. Míro, proč to tak je? Proč nechceš být furt živě? No, já jako nevidím pod tom vysílání v tom, abych byl nevidět na obrázku, jo, takže... Ne, v pohodě. Tak máš nějaký k tomu důvod určitě, protože jinak technicky asi problém by nebyl, že? No, tak trošku jo, no. Jo, no, byl by technicky. Dobře. No ne, tak kam umístit kameru a tak, takový věci, že? Jasně. Dobře, to se mě tak trochu překvapil touto otázkou, vy to si nečekal. No, to není poprvé, tak jako mi to nemůže být překvapení. Dobře, tak jo, zbytek asi už není třeba hovořit o tom, že můžete volat k nám do studia 608 12 14 19, telefon je zaplý během celého pořadu, protože pořad je interaktivní. Tak, Míro, a já už tě předám slovo, abychom to víc nenatahovali a ty jistě přejdeš na perličky a pak na téma, jsem ještě zapomněl říci, které dnes je s číslem 292, energetická podstata závislostí, jejich příčiny, průběh a možnost léčení. Ale teď perličky, prosím. Já jenom jsem chtěl k tomu názvu říct, že tam jako to hlavně skončí, ale i vůbec energetická podstata všech jevů. Jo? Protože je spoustu věcí, u kterých si vlastně vůbec neuvědomujeme tu energii, která z toho vyzařuje z některých věcí, jako třeba z obrazu, jo? O čemž tam budu mluvit třeba blíže. Jasně. Tak perličky. Rumuni ve věku 22 a 60 let podle soudu navezli loni v říjnu 40 krajů do lesa u obce Korbenaj, která leží asi 120 km jihozápadně od Štrasburku. Každému z nich zaplatili za kilogram nazbírat hub 3 eura. Celkem skupina nazbírala 266 kilogramů hřibů, které si následně dvojice chtěla odvést. Zadržela policie. Já jenom, no protože to mají zakázaný, jak si smí tam na osobu sebrat jenom nějaký určitý počet hub, podle toho jejich předpisů. Ale mě jenom na tom zajímalo čtvrt tuny hřibů, jo. To prostě musí každého českého houboře ta představa. Já k tomu se bylo ohromný množství, 200 čtvrt tuny, jo. To je... Já nevím, mě by zajímal ten, škoda, že tam nebyl obrázek, ten objem, jo. No každej 5 kilo, no, když je 40 krajanů, tak 40, každej 5 kilo, a je to tam? Nebo 6 kilo maximálně, to je vlastně tak hrozný. No já nevím, jak často si nadbírá 6 kilo, mně se tak, to teda ještě nepovedlo. Ale tak není problém, když rostou a zajdeš tady na Rokycansko do brdských lesů a tam do křivokládských lesů. Už jsi nazbíral někdy 6 kilo hub? Jo. V těch křivokládských lesích tam je to neskutečné. Tam jsem byl a to jsem je tam nechával, ty houby, protože to nešlo. Už to se nemohl pobrat. Oni jsou docela lehký, no. Dobře. No, jak který, no. Tak. No tak když jsou po dešti nacucený, tak jo.
Dobře, tak ne, jo, myslím, tak co se týče objemu, mě právě zajímalo, 6 kilo hub, to je na nuši, že jo? No, tak větší kovšík takový, jo. Jo, no, bajo, dobře. Bajo, je to tak. Tak. Dobrý, jedeme dál. Pak se mi líbilo, že americký kongres dokonce schválil návrh zákona o evropské energetické bezpečnosti. Kongres USA. To je normální přeci, ne? V jeho prvním odstavci stojí, že zákon má Spojeným státům pomoci k dosažení svých globálních cílů, no to už se mi líbí, jo? A vše to tady v oblasti už energetické bezpečnosti a dalších cílů a rovněž přimět evropské země k diverzifikaci svých energetických zdrojů a tras dodávek. Mně se líbí, jak ty politici umějí, jak to umějí krásně nazvat, jo. No to přimět, no to je otázka překladu, to nevím, jak je to přesně v originále, ale mně se líbí, je, tak dejme tomu, přivést k diverzifikaci, jo. Ne k nákupu americký nafty a ropy, ropy a plynu, jo. Především, k diverzifikaci svých energetických zdrojů. Ano. To je kouzelně. Co je jen do toho, co? No, naopak by měli, já nevím, co z toho mají, no tak mají, no, protože chtí, aby se kupovalo od nich, to je jasné, draze, to víme, jasné. Tak, pak se mi líbilo, Zaorálek, jo, prohlásil, ale citoval, přišel na to profesor Martin Putna, babička Božiny Němcové je bodhisattva, v buddhismu tak nazývají bytost, která je probuzeným dobrem. Zaorálek. Stělesňuje toto, čím bychom si ideálně přáli být. Člověk, který má radost z cesty, po které jde, zbavil se pochyb a odložil veškerý strach ze smrti. Jedná stejně jako myslí. Trpělivě snáší strasti bez negativní reakce. Prostá autorita, která se vyznačuje štědrostí, trpělivostí a mravní čistotou. Jaká vyšší úroveň bytí, která vidí do ostatních lidí a pomáhá jim dosáhnout pokroku. Mm-hmm. Ono to je nějaký 200. výročí. Ano, ano, narození. Ano, ano, ale mně se líbí, jak, že to přirovnává, že jako používá výrazy z buddhismu. Jo. No, Zaorálek už teď překvapil asi po třetí v té nové funkci toho ministra kultury, ale když byl samozřejmě jako ministr zahraničí, tak to bylo... Taky překvapovalo. To by taky překvapovalo, opačně. Teď ale už překvapil asi po třetí, tak nevím, jestli opravdu tenkrát měl nasazenýho nějakého toho přísedlíka a pak se toho zbavil, no pak mu ho vzali a teď jako ministr kultury asi to není tak důležitý ministr, aby mu nějakého pořádného přisadili, tak ho asi nechali na pokoji. No. Takže se chová ty docela dobře, no, jako předtím. No. Je to zajímavý, opravdu. Tak. Tak potom považuji jako za velice zajímavou informaci. Je to Mark Zuckerberg, že jo? Šéf a majitel Facebooku, se zavazuje, že bude stát za svobodou slova. Cenzura není OK. A mluví o tom, že prostě bude bojovat proti vybičované autocenzuře a cenzuře. Ne, to je, jako já myslím, že to je skutečně velmi zajímavý signál, protože se ví, že ten Zuckerberg je vnuk Rockefellera, doufám, že Rockefellera, že ne, Rothschilda, ale myslím, že Rockefellera. A takže si říkal, tak jsem si říkal, buď to se vymknul z rodu, anebo se celý rod obrací, jo? Protože se tvrdí ty různí insideri, že tam se to prostě mele, někteří už by se rádi domluvili a pustili trochu tu transformaci, někteří to chtějí bránit do poslední kapky cizí krve, pokud možno. Ale je to prostě zajímavý. Že bude bojovat proti autocenzuře? No dokonce tam použil výraz vybičovaná cenzura. Takže ne autocenzura. Protože jo, autocenzura, to, já už to přesně nepamatuju formulaci, ale tam, když na to klikneš, tak se to otevře, že jo, takže...
Já to není jeden, já nevidím, protože jako... Na těch mých stránkách, teda na tom, co jsem ti poslal. No, já to tady mám, počkej, já jsem ti neukázal, ty nevidíš to. Já to tady mám, ale nevidím to tam, že by tam bylo proti autocenzuře. Protože bojovat proti autocenzuře, to je špatně, že jo? Protože to někdo chce cenzurovat sám sebe. Autocenzura. A bojovat proti tomu, to je špatně, ale bojovat proti cenzuře, to je v pořádku. Ne, já neříkám, že bojovat. On říká, že je vybičovaná. Jo, kolaborovat, tak, takhle, tady to je. No. Posluchačům říkal, že je teď toho názoru, jo, teď toho názoru, že Facebook byl šikanozním nátlakem zlomen, aby kolaboroval na vybičované cenzuře. No. Což je antucenzura, že jo? Vlastně. Ano. Tak to je docela dobrý, to je docela dobrý. No, tak to jsem teda zvědav. A že tam píše, myslím tím nejspíš donucení ze strany gigantů korporátních médií. Levicově aktivistických žurnalistů. A já bych přidal a neziskovek. No, jasně. No to není takový rozdíl. Ty neziskovky patří jak korporátním médiím, tak levicově aktivistickým žurnalistům. Ano, přesně tak, přesně tak. Mm. Takže to jsem zvědav, jak dlouho vydrží. No to je právě jako ta otázka. No, tak Assange je jiná kapitola, ale tohle je právě otázka, jestli on se zbouřil i proti jedině Rockefellerů, anebo prostě je to nový trend. Že? Bude to zajímavý. To jsem zvědav. Ale každopádně je to zajímavý signál. Jako velmi zajímavý. Ale hlavně to dokazuje, že opravdu to tam je v současné době, že prostě ty cenzury a ty vybičované cenzury a všechny tadyhle ty, že to tam opravdu je a ne, že to je boj za cokoliv oni říkají, jo, za rovná práva. Naopak, je to opravdu cenzura, která tam je ze strany gigantů korporátních médií a tadyhle těch různých neziskovek. Jo, to je důležitý, že to přiznal, že to existuje. I kdyby to nedostal, tak přiznal, že to tam existuje. Ano? No, právě proto to považuji za významné, že to ano. Tato osoba řekne. Ano, ano. Tak, pak už tady mám jednu takovou zajímavou věc. Kanadští vědci nedávno zkoumali chřipkovou epidemii sezony 2018-2019, během které se šířila chřipka typu H1N1 a H3N2 a jejíž průběh byl poněkud atypický. Během výzkupu vědci zjistili, že první typ chřipky, s ním se člověk v životě setká, významně určuje naši schopnost odolávat chřipce po zbytek života. Že nasvědčuje tomu, že stav naší imunity a to, s jakými viry jsme se v minulosti setkali, to samozřejmě, ale jako zejména v dětství, že jo, na začátku života, do značné míry ovlivňuje riziko, zda onemocníme během budoucích pandemí. Podle vědců bude imunitní systém lidí, kteří se narodili například v roce 1970 a přišli do styku s chřipkovým virem typu H3N2 reagovat se zvýšenou citlivostí na virus H3N2 a stejně tak na vakcínu stejného typu. Lidé narození v roce 1949 se mohli setkat pouze s virem H1N1. U nich se také očekává vyšší míra odezvy imunitního systému na tento typ viru. V chřipkové literatuře se tento fenomén popisuje jako prvotní antigenní hřích v případě imunologický otisk. Tak já to mám dobrý, já jsem proti H1N1, která se teď v podstatě nevyskytuje. Imunní. Tady píšou, že v roce 2009 došlo k pandemii chřipky H1N1. Věci svá tvrzení opírají o data z minulých epidemií chřipky. Mezi lety 2003 až 2006 byl postrachem virus takzvané ptačí chřipky způsobený typem H5N1. Většina lidí, kteří tehdy zemřeli na infekci spojené s tímto virem, byla ve věku, kdy jejich první chřipková infekce byly spjaty s virem H3N2, tedy virem z opačné skupiny chřipkových virů. To znamená, s čím jsme se setkali, s kterým virem v dětství,
Tak proti tomu jsme odolní. No. No tak má to logiku docela, že? Protože ten organismus... V roce 2009 došlo k pandemii chřipky H1N1. Tento virus byl vzdáleně spjat s viry H1N1, které ve společnosti cirkulovaly od roku 1918 do roku 1957 a poté mezi lety 1977 až 2009. Ukázalo se, že lidé, kteří se s tímto virem setkali před rokem 57, se s pandemí vypořádali velmi dobře. Naopak velmi silně byli postiženi lidé ve věku 30 až 40 let, kteří v mládí přišli do styku s virem H3N2. A podobný scénář se opakoval i v letech 2013 až 2016, kdy se rozšířil virus H7N9. Ne, že to je docela zajímavý, že protože většinou se tvrdí, nebo bylo obecné takové tvrzení, že umírají lidé starší a nemocní. Ale tato studie to poměrně popírá. Ano. Protože tvrdí, že s tím, čím jsme se dostali ve styku, dejme tomu v dětství, tak proti tomu jsme daleko více odolní. Nebo to byl první vir, kterým jsme se setkali, takže ten imunitní systém se na něj naučil jako reagovat a proti němu jsme odolní celý život a už ne potom, který potom dostaneme v tom starším věku. To je právě otázka, samozřejmě teď zdaleka nejsem odborník, ale jestli všechna ta očkování jsou tak, jako to ideální, zrovna... protože právě když se s tím setkáme v tom dětském věku, tak jsme potom proti tomu celý život odolní. Když to rovnou, jak když se nás naočkují, tak potom nejsme ano. odolní. Že jo? Ano, ano, zrovna jsem to chtěl říct, zase jsem na to myslel. Samozřejmě, ty jsi host, ty jsi to řekl předem první. Ale přesně to mi napadlo to samé. To je fakt, no. Takže asi tak. Dobrý. A přišla mi tato informace zajímavá, protože jako to ukazuje úplně na něco jiného, než nám to vidí občas. No, tak nic nového. Tak, já už mám teda perliček dosti. Nějakých bylo málo. Takže bych teďko dal nějaké organizační věci. Takže zítra 5.2. je setkání klasické první středu v měsíci v Praze. Je to no, jak se tomu restaurace Šeberák. V Šeberáku zase. Ano. No tak teď to budeme pravidelně, doufám, než ta hospoda zase zkrachuje. Snad ne. Ne, ne, taky pevně doufám, že ne. Jinak na mých stránkách jsou veškeré informace přesné o tom, kde to je, přesná adresa. 16.2. je seminář v Olomouci, 22.2. je setkání s SVCS v Praze, Svobodného vysílače. Ano. Kde se budu účastnit. Kdy jsi říkal? Kde se budu účastnit. Ale ne, kdy jsi říkal? 22.2. Já jsem slyšel co 16., tak jsem jako neposlouchal. To bylo teď, byla ten seminář předtím. Ano, 22. Ano. Byli jsme se tam kouknout, teď, kdy v sobotu, ano, jsem měl cestu okolo. Tak je tam opravdu zvlášť sál celý pro těch 70 až 100 lidí, tak. Jo, takže tam se nemůže stát už to, co se nám stalo minule, že by tam byla nějaká skupinka, která by tam vyrušovala, jako to bylo na tom... Nohybalistů, jako to bylo tady na tom kempu tam. Takže opravdu je to oddělený a vypadá to, že to tam bude docela slušný. Tak, to jsem chtěl říct. 8.3. je seminář v Liptálu, což je kousek, je to na Vsetínsku. 15.3. bude seminář v Liberci. Potom mám nějakou přednášku 22.3. v Praze v Kolovratech. Bližší informace jsou, je to příznaky transformace. 29.3. je seminář ve Zlíně. Tady mám zubaře, ale to nikoho nebude zajímat.
že by někdo trpěl se mnou. 25.4. seminář v Ostravě a potom je 22. až 24.5. třídenní seminář, to je pátek, sobota, neděle, třídenní seminář v Dědinkách ve Slovenském ráji. Je to na stejném místě jako loni a informace už jsou, předpokládám, že už jsou na webových stránkách. A 19., 20. a 21. bude to třídenní meditační slunovratová akce, to setkání, které bych rád jako pojal i jako takový oslavu bratrství Čechů a Slováků. Bojnice, ano. V těch bojnicích. Jo. Hmm. Jinak jsem tam teďko byl, teda byli jsme tam se podívat, kapacita je tam velmi slušná, jsou tam pokoje se záchodem a sprchou, to znamená, není to hotel, je to rekreační zařízení a ta kapacita je tam jako opravdu dostatečná. Hmm. Myslím, že plná kapacita, kde bychom to chtěli úplně vyplnit, je asi nějakých 160 míst. Jo. Kromě asi v Bodnicích, což je, já nevím, 3 kilometry, asi se taky dá sehnat takový hotel, no ale to myslím, že bude zajištěný. Je tam krásný velký plac předtím. Je to obklopený úplně v lesích. Mm-hmm. Každý se může podívat, jmenuje se to Hlboká. Jinak informace o této akci blížší, to zná, kolik to bude stát, protože je tam zajištěn nocleh, snídaně, oběd a večeře. Řekl bych za rozumné ceny teda. Mm-hmm. Tak to je, ty by se tam měly objevit na stránkách během toho týdne, protože teď se to zpracovává, domlouvá se. Jediný, co bych měl teda, jako když tak prosbu, kdyby se lidé hlásili dříve a popřípadě zaplatili nějakou zálohu, protože oni po nás chtějí zálohu, ještě přesně nevím jakou, ale úplně to asi nebude laciný, takže budu muset nějak to zazálohovat, tuto akci. Ano, jak jsme říkali, jsme se zmiňovali, je tu ve hře, že pokud to vyjde, takže bychom další naše setkání s Svobodným vysílačem mohli udělat tamtéž ve stejném datumu. Je to ve hře, ale samozřejmě to ještě zdaleka nemusí být pravda. Uvidíme, jak to vyjde. Tak je otázka, jak dalece by to bylo kompatibilní, že jo? Protože my tam děláme hodně meditace. Ale ještě bych chtěl upozornit na jednu věc. Tam se nedostane nic k pití, jo. Jo, takhle, není tam nic k pití, jo, vůbec. Ne. Aha, oni tam vařejí všechno, jo, ale pokud někdo chce, jako samozřejmě dá se to domluvit, tam přivezou sud piva, sud kofoly, jo. To všechno se dá domluvit, ale není tam jako, že by si člověk tam večer objednával něco na baru a tak. Jasně. No je to prostě meditační slunovratová akce. Doufám, že... Ale každý si může přivést, jo? To není problém. A do Bojnice to je 3 kilometry. Že jo? Jak je tam stanice autobusu, kde jezdí autobusy z Prievidze, to znamená, Prievidze je dosažitelná, jako bych řekl, vlakem snadno, takže potom už to tím autobusem a říkali, že to tam jezdí každou hodinu, ten autobus. Jasně. Tak, chtěl jsi něco říct, nebo ne? Já tu mám ještě jednu takovou věc. Já jsem ještě nedokončil tohle. Tak, já to potom řeknu ještě, na závěr. No, jasně. Ještě bych chtěl znova připomenout akci v Chorvatsku, první turnus 4.9. až 13.9., druhý turnus 11.9. až 20.9. A vše je opět, blížší informace jsou na mých stránkách v rubrice akce. Tak. Já jsem chtěl právě ještě možná k tým perličkám. Já nevím, jestli jsi zaregistroval, ale tady vyšla na Novinkách, čili na seriózním plátku, že jak říkají, údajně seriózním plátku. Žena varuje před mamografem. Ministerstvo se kvůli poplašné zprávě obrátí na policii. No, ano, to jsem si čet. A to je docela zajímavý, nějaká Miloslava Matoušová. I za to za poplašnou zprávu. Tak, opět všechno takhle převrácený zůru nohama. Přitom těch informací o tom, ano, že to škodí, než pomáhá, že
Já jsem to četl, já si přesně ty čísla nepamatuju, ale myslím, že to procento je asi tak jedno, že je to asi 1%, které pomůže Ano. tomu, aby jako někomu... A to, když se zrovna, trefí do té doby, kdy to akorát vzniká, protože jinak prý, a je to celkem logický, díky tomu záření vzniká právě navíc rakovinné bujení. Ano, takže... No tak ono by se o tom dalo mluvit další dobu, protože jsou různá vyšetření, že jo. To není jenom, že to vzniká, ale i to, že někdy to není ten mamograf úplně přesný, že jo, takže to diagnostuje rakovinu, ačkoliv tam vůbec není, že jo. No, nebo tak, tak jsou i operace, které jsou zbytečné, no. To už zase nemá smysl ani mluvit o tom, že je to léčený způsobem, který tu spíš jako tu rakovinu způsobuje, než ji léčí. Přesně tak, přesně tak. No takže nemůžeme o tom mluvit taky, nebo bychom byli taktéž patrně za to, že říkáme takovéto věci poplašné, takže bychom taky na nás podali trestní oznámení asi. No takže to, tak co... Tak já jsem o tom četl, že nejenom jako to ozařování, ale i že to zmáčknutí toho prsu, že to jako, že to není nic příjemného, že to může teda taky jako poškodit. No, takže... Mimochodem ve Švýcarsku to zakázali a ještě mnoha státech to prostě zakázali vyloženě, jo, že to opravdu nic nepřináší, pouze to, takže... To není pravda, že to nepřináší, to přináší, přináší český peníze. To jo, tak to zase... To zase ano. To je pravda. Proto se tak prosazuje, že jo? Samozřejmě. Dobře. Tak oni ty nemocnice to nakoupili, ty mamografy, tak se jim to musí vrátit, že? Ano. Nechali já se pamatuju, já vím, jak, ale to už je hodně dávno, to, já nevím, 20 let, jak prostě se do nějaký nemocnice, teď nebudu jmenovat, jak se prostě licitovalo, od koho to koupit, jo. A ty rozdíly v ceně byly, já nevím, od 10 do 20 milionů, jo. Jestli si to dobře pamatuju, mluvím řádově, já nevím, kolik to stojí, jo. Takže to samozřejmě byl zajímavý šolich pro ty, co to nakupovali, že? No nic, no. Je po půl a to znamená, ale podle mě shodou okolností opravdu přímo od zdroje, jo. To není. Jasně. Jako přímo od těch, kdo to nakupovali. Jo. Dobře. Tak jo, tak dáme písničku asi. No, ano. Ano, takže máme tu písničku Stejně vše jinak, tak to bylo takový, ano, to bylo na ten mamograf něco, písnička. To je na všechno. Na všechno. Takže to tam strčím a samozřejmě dáme tam i jeden stereo obrázek, abyste měli co dělat během té písničky. Takže jedeme. Vždyně slýcháme stále slova, dokola ta stejná slova, přestáváme vnímat jejich smysl. Ovládnou tak naší mysl. Slibují nám modré z nebe, myslí však jen na sebe. A tou záplavou prází, vládnou nám jaksi bez nesnází. I když soumrak na zem padá, a stín do duše se krádá, přesto mi hlavou stále zní, zase se rozední. Kolem sebe vidím temné stíny, v nich odráží se mé splíny, možná se mi vše jen zdá. A zrovna padá hvězda. Stejně jen všechno jinak a svět míří ke
světlu. Nechci se ptát jen, co bude pak, tak jej vydám se na cestu. Celou noc jsem usilovně hledal, dával věci do souvislostí, které jsem nikdy nedal, a pod nánosem zdvořilo svůj frází. Našel jsem, co v životě mě schází. Jen pár slůvek tvořených z něhy, a kdeže jsou ty loňské sněhy, stoupám s nimi stále vzhůru, už slyším zpěv z andělského kůru. Když do noci svítí luna bledá, mysl má svůj smysl hledá a zkouší se ptát, co všechno se může stát. Nechci poslouchat jen, co říká jiný, tvořit vlastní myšlenky, být líný. Konečně říkám si už dost a nechci tu být jen jak host. Stejně všechno jinak a svět míří ke světlu. Nechci se ptát jen, co bude pak, raději vydám se na cestu. Jak nebe v ledě modrou. Studio Plzeň. Zavolejte k nám na telefonní číslo 608 12 14 19. Nebo nám zavolejte na Skype svcs.vysílání. No a konečně jste se dočkali i vlastního tématu, kterým dnes bude energetická podstata závislostí, jejich příčiny, průběh a možnosti léčení. A od toho, aby nám to všechno vysvětlil, tyto věci, tu máme právě Míru Zelenku, který je autorem tohoto dnešního tématu. Tak Míro, můžeš začít, máš prostor a vy můžete samozřejmě i volat, pokud možno, tomu tématu. Tak. Já jenom si vzpomínám, protože to jsem měl původně článek, že jo, na Matrixu, mm-hmm. i na mých stránkách, takže mi potom jeden muž ze Slovenska napsal, že mi děkuje a že pochopil, jako co je příčinou jeho, že na tom pracuje, já se ještě k tomu dostanu potom. Ale to mě velice potěšilo teda tenkrát. Určitě. Nějak léčil závislost na kokainu. Aha. Všechny procesy se v podstatě dají redukovat na energetické či informační procesy. To potvrzuje i soudobá věda, konkrétně kvantoví fyzici. Nemám sice většinou tendenci převádět vše na současnou ekonomickou a politickou situaci na Zemi, ale i v této oblasti je zřejmé, že základní procesy a konflikty ve společnosti se týkají energií a informací. Pokud použiju trochu bulvární výrazy, tak zuří informační válka a boj o energie a je vhodné si uvědomit, že i finanční energie je energie a její proudění či blokace ovlivňuje výrazně naši přítomnost. Tak jako proudí energie společností, a když si pod tím pojmem energie, samozřejmě není nutné si představit jenom elektrickou energii nebo plyn, ropu, ale všechny formy energií. Tak jako proudí energie společností, tak proudí i v člověku, mezi člověkem a jinými bytostmi navzájem a mezi člověkem a vesmírem. Naše vzájemné reakce s okolím je možné pozorovat
jako předávání nebo výměnu energií nebo informací. Ten pojem informace je samozřejmě širší než ten pojem energie. Dalo by se říct, že energie je pod množinou množiny informací. Závažnou chybou je, že toto není ve všeobecném povědomí lidí. Další podstatnou chybou je, že velká nevědomost panuje i ohledně nedostatku energie u člověka, jak se energie a zejména její nedostatek vůbec projevuje, co jej způsobuje a jak tento nedostatek relativně rychle a snadno minimálně zmírnit nebo odstranit. Tady je právě zajímavé to, jak sice by se dalo říct, že se jedná o opakování, což do určité míry je, ale jak se tady objevil nový fenomén pro mě, teda nový a tím i pro posluchače a diváky, což je fenomén přisedlíků a parazitských kvazibytostí, o kterém jsem tehdy zdaleka tolik nevěděl. Mm-hmm. A který také významně samozřejmě ovlivňuje energetický stav člověka. A také, jak jsem o tom teď mluvil, si ho, a troufám si tvrdit, že teda většina, možná skutečně velká většina vůbec neuvědomuje. Mě by zajímalo, kdyby se dělal takový, jak jsou ty firmy, co dělají ty průzkum mínění. Jo. Kdyby tak se někdo z nich ujal toho, aby zjistil, kolik procent lidí v téhle společnosti ví, co to je přisedlík. Nebo parazitická kvazibytost. No tak to je otázka termínu, víš, Míro, možná, že každý tomu říká. Ne, to je jedno, to je jasně, no tak to je jedno, jak by se, to by se vždycky vysvětlilo těm lidem, co je tím míněno. Ale kdo vůbec o tom jako povědomí má, že vůbec něco takového může být, jo? Mm-hmm. To bylo docela zajímavý průzkum. Neposloucháme nějaká společnost dělací průzkum. Ale asi jo, těch poslouchá asi dost určitě. Akorát problém je, že bych jim za to nemohl zaplatit. No, a bez toho oni nehnou prstíkem. Ale... Já bych, ale nevím, jestli by ta částka, kterou bych na to byl schopen obětovat, by byla pro ně dostatečně lukrativní. Teda. No, já bych nevyhazoval ty peníze bej tebou, protože oni by to stejně, i když tady nemají žádný důvod někomu jak si trochu to přihrávat a někomu ne. Takže... Ale bylo by to určitě zajímavé, mě by to procento skutečně zajímalo, kolik lidí to věsí, 5 nebo 1. Tak hledá udělat anketu třeba, ale na našich stránkách, tak to je blbost, jo? To je nesmysl, no. No, ale... Ana... Že tam by to třeba řeklo 50%, a to ve společnosti určitě není, že? No ale zase na druhé straně na nějakých zase takových těch sluníčkářských webech nebo to, tak tam zase by je to taky nesmysl, protože tam by to zase nevěděl vůbec nikdo. Takže je těžko říct. No. Ale bylo by to zajímavé, protože... No ale kde to dá ten výzkum? Teď já vím, no průzkum musela by nějaká firma, že jo. Ty na to mají metody, to metody jsou, že jo. Ale ne, protože by to bylo skutečně zajímavé, protože tahle otázka je fakt důležitá, jo? Kolik lidí trpí zbytečně. Ono by stačilo vzít prostě diktafon nebo něco a vlítnout mezi lidi prostě do města a zeptat se jich. Víte, co to je přisedlík, kvazi, jak jsi říkal, kvazibytost. No, to by se muselo vysvětlit. No, to už no, asi právě, no. Vůbec nikdo. Jo? To... No tak jak to ještě nazvat jinak? Ne, tak to by se asi jako dalo vysvětlit. Ne, myslím, že jako přisedlá duše, to je spíš termín, který je než nějaký tak ono, je to magie, no, tak lidi si třeba znají nějaký, to se tomu říká energetický čip, nebo něco takového, že? Jo, takže to by asi nebyl problém kdokoliv, kdo by měl trochu zájem a nestydí se oslovit lidi někde ve městě. Že by se toho někdo ujal. Že by se toho třeba někdo ujal. Kdo ví? Ale zase na druhou stranu si myslím, že třeba proti době před nějakými 5 lety, jo, se ten počet lidí, který mají jako určitou představu, co by to mohl být přisedlík, osobně jsem přesvědčen, že určitě z 10-násobil. Jo. To už nezjistíme. No ne, tak to by se takhle proskouval. Viděli jste před 10 lety?
Nik ani já jsem to nevěděl. jako měl jsem představu. Ještě nebyl ani na světě přisedlík, vy už jste to věděli. Dobře. Takže lidé si uschovávají teplo pod peřinou tím, že se zachumlají. Jsou však lidé, kteří provádí celoživotní zachumlávání, to jest chrání si energie pouze pro sebe. Proces zachumlávání, to je hezký výraz, zachumlávání, není procesem získávání energie, ale je procesem ochrany existující energie pomocí ochranné vrstvy tak, aby ji nemohl čerpat nikdo jiný. Důvod. Tito lidé podlehli iluzi o nedostatku energie a neumí doplňovat energii z vyšších zdrojů a nepochopili základní princip, že energie je účinná jen když proudí. Jinak to na ně není energie, že je to potenciál. Ano. Pro mnoho lidí je základním důvodem v podstatě převažující míře neuvědomovaným pro pořízení si zvířete například možnost čerpání energie z těchto zvířat, těch domácích mazlíčků, která i většinou ráda z lásky k lidem poskytují. Příjem energie většinou není vědomým procesem. Lidé většinou nepřijímají potravu vědomě proto, aby dočerpali životní energii, ale uvědomují si, že mají hlad nebo chuť, popřípadě, že je čas k jídlu. Energie se může získávat při vdechování prány, zpěvu, tvůrčí činnosti, sporty, pohybu a podobně. Ideální sporty pro dobytí životní energie jsou takové, které vytváří podmínky pro hluboké, dlouhé, pravidelné a rytmické dýchání a tím i hluboké vtahování prány a nejsou sporty kontaktními. Ideální je jízda na kole, běh, plavání v přírodě a já bych si ještě dodal, že tenis. Společenský systém je v podstatě souhrn pravidel upravujících proudění a transformaci energií. Tak, jak jsem mluvím o tom, že si v mnoha případech vůbec neuvědomujeme energeticko-informační podstatu jevů i věcí kolem nás, tak jsem si právě teď udělal takové lehké odbočení od tématu. Zmíním, že jako je mnoho věcí, které nás energeticky ovlivňují a které si v mnoha případech ani neuvědomujeme. Přítel Honza, mluvím o něm častěji, jsou to ty stránky www.homosignum.cz. Na základě jedné poptávky začal měřit energii obrazu. Jo, jaká energie vyzazuje z obrazu. Ano. Tak jsem ho požádal rovněž o změření obrazů od paní Silvy Česlarové, které mě připadají energeticky velmi silné, kromě toho, že jsou krásné, a tak mám jeden doma a vím, jak na mě působí. Jen tak mimo, teda ještě upozorňuji, ti, kteří se o současném umění alespoň trochu zajímají, nepochybně vědí, že krása není u současného některého umění zdaleka samozřejmost. Tak, tak. A mohli bychom tady citovat Knížáky a Černý a podobný, že ty výsledky jsou velmi zajímavé, i když z mé strany částečně očekávané. Myslím, co to je ta energie, co vyzazuje z těch obrazů. Taky jsem, protože paní Silvu znám a mám ten jeden obraz doma, vím, jak na mě působí, tak jsem si dovolil i teda na to upozornit třeba, jak taková energie obrazů může působit na lidi. Já budu citovat, že jo? Jedna mladá žena, která nemohla otěhotnět, se svým problémem oslovila Silvu a ta jí na míru namalovala obraz a dítě je již na světě zdravé a šťastné. Obraz namalovaný pro jednu paní, které se rapidně horšil zrak a zrozilo oslepnutí, paní se denně dívala na obraz a dnes vidí skoro normálně. Jo, v různých domácnostech byly naměřeny geopatogenní zóny a pouze energetický obraz a měření ukázalo odrušení těchto zón. Řada obrazů byla namalována například na zakázku pro onkologické centrum a podobně. Jedna paní dokonce prostřednictvím obrazu komunikuje se svým zesnulým manželem.
Jo, takže my některé věci si vůbec neuvědomíme, že i takové obrazy, jo, mohou působit. Jinak, kdo by měl zájem slednou příklady obrázků, tak je najde na stránkách paní Česlarové. Je to www.vesmirtforee.cz. Jo, to, a ty obrazy opravdu jsou, já nevím, jestli tam můžeš dát nějaký příklad. Zkusím to vesmirtforee dohromady. No, vesmirtforee.cz. A ono totiž tam, to je právě to, že tam stačí zadat jméno a datum narození a ona toho člověka vůbec nemusí znát a vytvoří ten obraz. A je kouzelné to, jak když někomu udělá ten obraz na míru, tak každý říká, že ten obraz, co udělala pro ní, je nejhezčí. Ale samozřejmě nutno podotknout, že ten nejhezčí je, co udělala pro mě, že jo? Tak jasně, tak to je výjimka. Jasně. Jo. Ale je to prostě, to jsou věci, které si třeba neuvědomujeme, které nás obklopují, ale které vyzazují energie. Samozřejmě tak, jako teď mluvím o skvělých energiích od paní Česlarové, tak jsou samozřejmě obrazy, které tu z těch lidí tu energii vysávají. Mm-hmm. To potom bylo i více v takových těch časopisech, které se tomuhle tématu věnují, jak prostě obraz putovala, ty lidi umírali, jo? Jak z nich vysával energii, jo? A podobně. To znamená, to není jenom o tom, že ty obrazy musí být pozitivní, ale oni můžou taky být negativní a mohou působit teda jako závažné problémy. Lidé si někdy přivážejí do bytu, si dávají nějaké, z Afriky si přivážejí nějaké bůžky, totémy, nebo takovéhle ty jakoby suvenýry a vůbec si neuvědomí, nebo nejsou třeba ani ochotně si připustit, co v tom je za energie. Nebo mám příklad, jakoby pozitivní, znal jsem jednu známou, kam když jsem vstoupil do jejího pokoje, tak to prostě, tam byly všude byly obrázky Krista a podobně a nakonec to, já nemám nic proti Kristovi, jo, ale to bylo tak přebitý, že to působilo až depresivně, jo, že neměli bychom podceňovat prostě ani takovéto věty, které nás obklopují. Jo. Ano, ten obrázek se mi moc líbí. Pěkný, no. No, a ten tvůj to není zrovna někde? Ne, není. No, vidíš to. Tam myslíš ten nahoře nebo ten dole? Ne, ten nahoře, no. Ten nahoře, ten dole ne, jo? No, ne, já neříkám, že je ošklivý, jenom říkám, že ten nahoře se mi líbí, no. Je hezký. No, taky mi padlo oka hned. Od toho mám teda reprodukci. Protože už je prodaný, ale aspoň jako reprodukci. Jo. Ano. Ona i z té reprodukce jdou nějaké ty energie, že jo? Jen tak pro zajímavost, cena? Víš, to já nevím. Asi? No, ty jsi to nekupoval? Ne, já jsem to dostal darem k mým 70. To je potom jiná, takže nevíš. Ale nevím, nějak snad orientačně jako 4-5 tisíc nebo co takového. Jo, ale tak to je potřeba se domluvit individuálně. Jasně, dobře. Pořádku. Ale jako opravdu jsou ty obrázky pěkný, no. Ale říkám já, my to podceňujeme, jo. Jak my se obklopujeme některými věcmi a vůbec se nezajímáme, jaká z nich jde energie. Já jsem měl třeba jednu zkušenost, ale tím nechci zase, abych to jako neskresloval úplně, jo. Ale lidé jezdí do těch pyramid bosenských, že jo, a občas si odtamtud něco přivezou, že jo, nějaký kámen, jo. Já jsem byl, když jsem měl první semináře, tak jsem byl, nebudu říkat kde, to by to nevypadalo, a oni mi říkali, vem si ten kámen do ruky, vem si ho. A já na to moc nejsem a moc jsem nechtěl, no nakonec jsem si ho vzal a říkal jsem, no já nic zvláštního necítím. A druhý den jsem dostal takovou angínu, jaký jsem za celý život neměl, jo. Což samozřejmě bylo jakousi kombinací mých vibrací a vibrací toho kamenství bosenské pyramidy. Ale proto o tom mluvím, že je opravdu nepodceňovat tyhle věci. Nepřitáhnout si něco domů, jen tak mírnix, týrnix a vůbec neuvažovat o tom energetickém vyzařování. To je vlastně, ano. Nicméně, teda vrátím se k základnímu tématu.
Zdá se logické, že pokud člověk chce mít dostatek energie, tak je tu energii potřeba určitým způsobem dodat. Představit to lze na přirovnání s vodou. Jestliže chceme zvýšit frekvenci kmitání molekul vody, vyjdeme-li z tradičního pojetí tepla, že to je kmitání molekul vody, tedy vodu zahřát, musíme dodat do uzavřeného, alespoň relativně uzavřeného systému energii. Ke zvýšení frekvence vibrací vědomí lidské bytosti nebo zlepšení nálady je tedy nutné do systému vložit energii. Tuto energii je možno vložit různými způsoby. Jedním z nich je postupné a dlouhodobé přidávání energii do systému prací na sobě. Jiným způsobem je jednorázové přidání energie použitím různých prostředků. Tím nemyslím nic špatného, jo? Že jako ty prostředky, protože to může být sport, láska, něco krásné, zaplavání si ve vodě, prostě cokoliv, co u nás pozvedne tu, nebo zvýší teda ten, třeba tu euforii, to můžeme říkat. Charakteristické pro to jednorázové přidání energie je, když se teda jedná o ty prostředky takzvané, ne zcela přirozené prostředky, je, že se jedná o určitou formu půjčky. Je to přidání energie na dluh, který je nutno po čase opět splatit energií. To znamená, že energie ze systému po určité době odčerpána a vzhledem k tomu, že se jednalo o krátkodobé zvýšení té energie nebo frekvence vibrací. Frekvence vibrací poklesne pod stav, jaký byl před jednorázovým přidáním. Mm-hmm. Zřejmě nejklasičtější, když bych měl uvést příklad, co známe téměř všichni, je prostě ten alkohol, že jo. Víme, napijeme se, euforie stoupne a druhý den postopiociózní stav, že jo, kdy zase ta energie od nás odčerpávána. Při určitém přidání většího množství energie do systému dochází ke skokovému zvýšení té energie a tím i třeba kvality vědomí. Přibližný model procesu skokové změny popisů v článku, je to popsáno v článku nebo v tom pořadu, co jsme tady měli, tři základní druhy cest duchovního rozvoje. Krátkodobá dotace systému energií mohou mít různou formu, například drogy, alkohol, psychotropní látky, různé léky, antidepresiva, ty různé ty algény, já nevím, jak se to všechno jmenuje, ale i jiných poživatin, jako je káva, čaj, cukr, některé druhy pohybových aktivit, sex, počítačové jiné hry, ale i takzvané duchovní kurzy, semináře, pobyt v ašrámech, holotropní dýchání, autohypnoza, některé formy vizualizace, meditací a podobně. Podstatou je to, že se vždy jedná, jako do určité míry samozřejmě, je to model, modelový, je to potřeba chápat jako podobenství. Vždy se jedná o určitý druh půjčky či úvěru a je nutno si uvědomit, že tato půjčka či úvěr bude muset být splacená a splácet se bude tím, co jsme si půjčili, to znamená energií. Mm-hmm. Z tohoto pohledu je velmi důležité si uvědomit, za jakým účelem, na co si půjčku bereme a za jakých podmínek. A k jakému účelu daný prostředek použijeme. Při využití podobenství s finanční energií je důležité, jestli si bereme půjčku na krásnou dovolenou, na vánoční dárek, na skvělý oběd, nebo hypotéku na byt či rodinný domek ve sféře podnikatelské, zda se jedná například o leasing výrobních strojů, které budou přinášet firmě zpětně finanční energii, nebo leasing luxusních aut pro management. V této souvislosti chci zdůraznit, že neexistují takzvané nečisté prostředky nebo neetické zkratky. Existují prostředky pouze, které buď vedou, či nevedou k vytčenému cíli. A existují buď to delší, či kratší cesty k cíli. Protože vím, že se to kolikrát
o tom mluvilo, že je to nečistý prostředek, nebo že to není, že to je neetická zkratka. Já nevím, co to je neetická zkratka. Když jsem dřív u cíle, jo, tak to prostě je zkratka. No, nemělo by to být asi na úkor někoho jiného, ne? No samozřejmě, ale tady se to myslí při práci na sobě. Že jo? Při práci na sobě asi, no, samozřejmě. No. No ale tak můžu pracovat na sobě, že budu odebírat energii někomu jinému nějakým nekalým způsobem a budu říkat tomu práce na sobě. No to je, ano, je to odvážné pojmenování. No. Proč ne, viď? Tak je to vždy. No tak takový energetický úpír. Ano, ano, ano. Si a pracuju na sobě. Pracuju na sobě, ano, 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 ano. Získávám energii. Zvláštní formy výkladu teda práce. No tak já to tak samozřejmě nedělám, nebo aspoň si myslím, že ne. Ale je možný, že by to někdo mohl pojmout tímto způsobem. Ne, pokud tak říká, že neexistuje nic jako neetického. Tak to někdo takhle pojme, je to. Neetické to je. Mm-hmm. Ale pak to není zkratka. Ne? No, není to zkratka. Jestliže pracuji na sobě a pracuji na zvýšení frekvence vibrací, což máme jako za to, a je to neetické, no tak si ty vibrace nezvyšuju. Když používám neetické prostředky, tak si nemůžu zvyšovat frekvenci vibrací. Ano, tak to je možné, to je pravda. Takže pak to není zkratka, že jo? Ano, ano. Fungování tohoto vypůjčení energie se dá ukázat na tom, co většina lidí dobře zná, to je na požití alkoholu. Po euforii způsobené požitím alkoholu, teďko pomíním samozřejmě to, že jsou lidi, kteří si dají dvě deci vína a jdou zvracet, jo. Ale prostě za normální okolností lidi, kteří mají euforii po požití alkoholu, míněná euforie způsobná vlivem alkoholu v krvi, ne například kutí vína, protože můžu vypít dvě deci a nejsem absolutně, to nemá vliv na stav mého vědomí, ten alkohol tam nehraje roli, ale ta chuť mi dodává tu euforii, to je jako když s ním dobrý dort nebo cokoliv. Jo. Po euforii způsobeném požitím alkoholu se vždy dostaví v různé míře dysforie, což je opak euforie. Běžně nazývaná kocovina a hloubka kocoviny je ve většině případů běžného požití alkoholu v relativně normálním množství přímo uměrná euforii. Ale samozřejmě je nutno to chápat, že se to netýká, když se někdo dá deci vína nebo tři deci piva, že jo, to asi tam. To se taky asi většinou ta euforie nedostavuje ještě. Ano. Při tomto a obdobných procesech je nutno si uvědomit, že se vždy jedná svým způsobem o smlouvu, kdy dostáváme nějakou hodnotu a musíme vždy počítat s tím, že za to musíme nějakou protihodnotu zaplatit. Je proto velmi důležité znát podmínky, za nich smlouvu uzavíráme, znát obsah smlouvy a vědět, co je tou protihodnotou. To bývá dost často problém, protože mnoho lidí se o podmínky smlouvy a o protihodnotu, kterou budou muset zaplatit, vůbec nezajímá. Samozřejmě. A zajímá se pouze o hodnotu, kterou přijímají. Mm-hmm. Toto je klasické zejména u drog a alkoholu zvlášť. Ano. Teď se vrátím o tom klukovi, co mi z toho Slovenska napsal, kdy říkal, že po přečtení tohoto mého textu, tak mi napsal, že jde splácet úvěr. To mě potěšilo. Je opravdu velmi pozoruhodné, jak mnoho lidí, včetně inteligentních a relativně zkušených, věnuje malou pozornost obsahu uzavíraných smluv, včetně takových, jako jsou smlouvy pracovní či smlouvy o hypotéce. Někteří je dokonce ani nečtou. Mm-hmm. Pak se asi není možné divit, že lidé nevěnují pozornost podmínkám a obsahu v případech, kdy si ani neuvědomují, že nějakou smlouvu uzavírají. Já se pamatuju ještě, když teda jsem fungoval jako právník, když prostě za mnou někdo přišel, že by potřeboval poradit a já jsem se ho zeptal jako,
Jakou má smlouvu? On říkal, já nevím. A co jste, já tu smlouvu nemám. A co tam v ní bylo? Já nevím, já jsem to nečet. Ale poraďte mi. No, právě. Ale ne, ale v jakém množství, jo. Já už jsem tady, myslím, vyprávěl ten jeden případ, kdy jako, když jsem měl tu firmu, že mi poslali k podpisu nějakou smlouvu a pak mi řekli, že jim to zatím vždycky všichni podepsali, jo. Ale tam v té smlouvě, ale opravdu, já už to nepamatuju přesně, ale přibližně na ten způsob bylo, že oni nám něco dodávali, že když ten výrobek bude vodný, že jim zaplatíme penále, jo. Mm-hmm. Jako odběratel. Opravdu tam bylo přehozený, jo. Nebyl to žádný úmysl, oni to prostě jenom spletli. A nikdo, oni mi říkali, tu smlouvu používáme 5 let, a nikdo nám k tomu nic neřekl. To byl takový podfuk, nebo respektive neumyslnej. To byla nesprávná formulace. No ale říkám, to bylo tak na očích, znáš to, co je tak na očích hrozně, tak se to přechází. Ono to bylo tak, ta formulace, že se to dalo splest. Jo. Jo. Ale podstata je to, že lidi nečtou smlouvy. Jo. Ani v životě. Ani potom ty smlouvy, ty takzvaně nepsané smlouvy, které uzavírají, a to se netýká jenom drog a alkoholu, to se týká partnerských vztahů, kdy to také je smlouva, jo. A neuvědomují si, jakou smlouvu uzavírají, a v mnoha případech teda se pak podle toho chovají. Pokud účelem přijmutí půjčky a hodnotou, kterou v rámci některé z takto uzavřených smluv dostáváme, je poznání, které pozitivně ovlivní náš následný život a bude impulzem k dlouhodobé práci na zvyšování frekvence vibrací, tak takováto půjčka může mít smysl, i když jsou použity prostředky, které jsou jinak většinou společností, ať už z důvodu neznalosti či úmyslné dezinformace odsuzovány. Mm-hmm. Já vedu takový jeden z takových podivných případů nebo příkladů, který by mohl to, ale když prostě někdy v těch 15-16 se s hulákem, rumem a pak je mi 2 dny špatně a pak už celý život prostě mám jako ostrahu z toho, abych se napil víc, tak je to takový přesně ten příklad, kdy jako se to vyplatilo, tahleta půjčka. Ano. To je pravda. V této souvislosti zdůrazňuji, že smyslem tohoto textu není v žádném případě ani odsuzování, ani velebení jakýkoliv prostředků, ale upozornění na souvislosti spojené s použitím některého z prostředků. A to nejsou, to není otázka jenom drog, už jsem o tom mluvil, to je otázka účastně na seminářích, rituálu, zasvěcení, kdy prostě si to neuvědomují ty lidi, že opravdu podepisují smlouvu, jo. Je to neuvěřitelný, k čemu se někdy ty lidé, jako, když to obrazně řečeno, k čemu se při tom rituálu nebo při tom takzvaném zasvěcení, k čemu se zavazují. Jo? Mm-hmm. Já jsem slyšel takový příběh, že jako člověk jako nevěří, že to někdo může udělat. Jo? Dokonce podepsaný vlastní krví. Jo? Tak chceš ho říct? No já už to přesně nepamatuju, ale skutečně nevím, ale vím, že to byl nějaký závazek vůči nějaká žena vůči muži, jo, ale už, fakt si to nepamatuju, ne, že bych to tajil, ale dokonce to podepsala vlastní krví. Jo. A jako opravdu jako nebo jo, obrazně opravdu, řečeno? Opravdu, no. Zajímavý. Byl to nějaký černý mák, že jo, takže... Mm-hmm. Dlouhodobá závislost na drogách všeho druhu, tímž je měny cukr a káva, a možná se dá říct, že i každá dlouhodobá závislost, například gamblerství, anebo taky závislost na sexu, že? Vzniká tím, že odměnou za drogu je určitá euforie díky vypůjčené energii. Poté, když dojde k vrácení energie, nám tato energie chybí, a tak následuje vždy dysforie. Abychom se dostali z tohoto stavu, alespoň do normálního stavu, musíme pracovat na získání této energie. Další možností, která je bohužel velmi častá, u drog zejména a u alkoholu, je vytloukání dluhu dluhem. To znamená, jsem v
tom, mám tu kocovinu, tak se říká, čím se slopil, tím se spraví, že jo. Ano. Tak se to do sebe kopne, jo, a pak zase přijde ten dluh a zase se to spraví a dopadá to, jako to známe i v té oblasti finanční, že prostě ten dluh roste, roste a roste, že jo. Ano. Takže že si znovu energii vypůjčíme například další dávkou alkoholu a můžeme se tak dostat a většinou dostáváme do bludného kruhu končícího i totálním bankrotem. Tak jako ve světě finanční energie. A ten totální bankrot, to je prostě lidi končí jako bezdomovci někde na ulici, bez peněz úplně. To jsou prostě tragické osudy, že jo. Mm-hmm. Říkám, nejčastější je právě ten alkohol, protože to je vlastně ta možná i nejtěžší droga, nejběžnější a nejsnáze dostupná. Další první fázi na cestě k bankrotu může být i touha po euforii, bez vlastní práce, s tím, že cesta ke konečnému bankrotu je obdobná jako v předchozím případě. Tato závislost na euforickém stavu, na této půjčce energie, je daleko horší než takzvaná vlastní fyzická závislost, nepřítomnost nikotinu či alkoholu v krvi. To znamená, a mluvil jsem s několika lidma, kteří jako notorikama, kteří byli skutečně závislí, tak mi to potvrdili, že ta vlastní absence, ta nepřítomnost nikotinu či alkoholu nebo jiné drogy není zdaleka tak horší, jako ta závislost psychická. Jo? Protože když je člověk v té depresi, v té dysforii, že jo, tak ten stav je hrozný. Tak právě a protože vědí ty lidi, že když si dají tu svoji drogu, nebo když si dají teda ten alkohol, takže se z toho dostanou, tak ubránit se, když je člověku tak jako na dně, na té dolní úvrati, té sinusoidy, je velice těžké, že jo. Takže ta vlastní fyzická závislost není zdaleka tak hrozná jako ta psychická, pravděpodobně s výjimkou těžkých drog, jako je například heroin, ale to nevím, protože jsem s nikým závislým na heroinu tuto otázku nemohl konzultovat. Jo. Mm-hmm. Ale vím, že mi ty známí říkali, že prostě 14 dní je hrozných, jo. Jo, že člověk se potí a je mu špatně a má depku třeba u toho alkoholu. Jo. A po 14 dnech tohodle přijde. Ale nesmí se minimálně půl roku ještě napít. Jo. Protože už nemá tu fyzickou, už nemá tu to prostě ta absence, ta nepřítomnost toho nikotinu či alkoholu v krvi, ale prostě to nedosahování té euforie pomocí toho alkoholu, to je to, co ty lidi jako vrací zpátky k tomu alkoholu. Jo. Mm. To je právě to, co prostě člověku zůstává rozum stát, když všichni ty kamarádi, když vidí, že 14 dní nepijou, tak vidíš, tak a pojď se s náma napít. Jo. Jak tohle je tak prostě hrozný, co takzvaní ty v uvozovkách kamarádi, jak dokázou toho závisláka vrátit do té závislosti. A jak se, jako to usilujou přímo, jo. To mají radost. No. Kolikrát. Když se s nima napije, no. Nebo si dá tu cigaretu. No, protože v tom případě, že není lepší, než jsou oni, jo. Jak dokážou. Ale oni třeba nejsou notorici. No, rozumíš mu, oni nemusí pít, jo. A to je právě to známe. Podle sebe soudím tebe. Tak já nejsem notorik, no tak já prostě ten alkohol mít nemusím, mám ho rád se napiju, těší mi ta euforie, ale prostě když bez něj budu týdnu, tak neumřu. Tak si myslí, že to se týká tam toho druhého taky, jo. Ale on se o to netýká, jo. A jak jsem teď o tom mluvil, tak se to týká i ostatních závislostí, jako například na sexu, běhání, nebo na duchovních seminářích. Ale samozřejmě není míněn jeden, dva za rok. Jo. Míněn jsou lidi, co obíhají všechny různé varianty všech seminářů. Jenom bych tady ještě trošinku odbočil v této souvislosti. Jak jsem říkal,
jak se obohatilo mé poznání za ty roky, že důležitá je tady věc, když je tady tam ten přísedlík, tak když se neodvede ten přísedlík, tak je to velice těžké, jo. Protože ten přísedlík principiálně už sám o sobě přísedlík odebírá energii. Takže už to člověku chybí ta energie, ale na druhé straně většinou teda ty přísedlící alkoholici si nevyberou zarytýho abstinenta, že jo. Vyberou si někoho, u koho je šance, že teda budou pokračovat v té své alkoholické posedlosti nebo závislosti. Takže tam potom ho prostě nutka je, a pokud se neodvede ten, což nemusí být jenom alkoholik, to může být závislý na drogách, gambleři, jo. To jsou, řešil jsem ty případy. Říkám, je to odbočka, ale potřebuji to uvést, protože pokud se ten přísedlík neodvede, tak je opravdu velice těžké se vyléčit. Mm-hmm. Různé druhy těchto energetických půjček mají i různé druhy následků. Já to, pár těch různých následků jsem znal. Mm-hmm. Štěstí ne na vlastní osobě. No tak já jsem už to tady několikrát prohlásil, že jsem byl vychovávan odstrašujícím příkladem svým tatínkem, takže jsem to měl neustále před očima. A právě si na to se velice dobře pamatuju, jak jsem, když jsem měl tu firmu třeba a byly to nervové vypětí, tak vím, že když jsem si dal, já nevím, 2 skleničky vína, mm-hmm. jak to prostě opadlo, to napětí, to jako napětí, co bude zítra, kde se beru peníze, vezmou nám tu, dostanem tu zakázku nebo něco, tak to opadlo. A okamžitě se člověk dostal z toho napětí nebo z té dysforie a byl v pohodě. Jo. Já to tak nemám, člověč. Jenomže jsem věděl, že prostě tohle je cesta do pekel. Jo. No, no. Je v okamžiku, když si řeknu tak, dám si tu 2 skleničky, zase cítím napětí za jeho druhý den, třetí den, no tak je to prostě, tak tam člověk pojede, až tam sklouzne a pak už je závislý i fyzicky a podobně. No. Ty chtěl něco říct? No, já to tak nemám, jo. Já s tím alkoholem, u mě alkohol asi, já to řeknu úplně jasně, umocňovač momentální nálady, momentálního stavu. Pokud je mi blbě a dal bych si alkohol, tak mi bude ještě hůř. Pokud je mi dobře, je mi ještě hůř. No, takže u mě to tak nepůsobí. Ty jsi říkal, pokud je ti dobře, tak jeď po alkoholu, je ti ještě hůř. Ne, pokud je mi dobře, tak ještě lépe. Tak je prostě ještě taková ta euforie. Pokud je mi blbě, nějaký blbej stav, že má člověk nějaký splín, tak se to ještě víc prohloubí. Ten splín. Takže asi tak, já to mám tímto způsobem. Máme tu telefon, Míro, ale chcete na to? Tak já ho vezmu hned do vysílání. Hezký večer, jste rovnou vysílání, prosím. Dobrý večer, já vás zdravím, pánové, Pavla a Mirka, tady Marcela. Ahoj, Marcela. A mám, prosím vás, já vás zdravím, kluci, a mám na vás 3 dotazy, nebo na Mirka. Takže Mirku, prosím tě, první dotaz je tento. Byl u nás na návštěvě fyzioterapeut. Slyšíte mě, nebo si mám vypnout rádio? Jo, slyšíme. Ne, dobrý. Slyšíte. Dobře. A tento fyzioterapeut dokázal poznat, když prošel za okny jeden člověk, které čakry má zavřené a které otevřené. Je to možné? To je první dotaz. Je. Že jenom takhle přes okno, on se zamyslel a řekl, tuhle tu čakru má zavřenou, tuhle má otevřenou. Je to možné? A jak se to dokázalo? No to já právě nevím. Já si myslím... To si může vymyslet, co chci. Ne, Marcel, jenom k tomu, že někdo projde za oknem. Ten člověk může být na druhém konci planety. Jo. Jenže, Mirku, ten člověk, co prošel za oknem, byl můj ex-manžel. A o tom si 100% myslím, že má srdeční čakru zavřenou nebo přivřenou. A tenhle člověk o něm řekl, že má otevřenou pouze první a 7. čakru. No, a tu kombinace, srdeční, má v pořádku. A má tu 4. v pořádku. Takže to je první dotaz, který mi potom prosím ještě jednou zodpovíš. Prosím. Ne, ten jsem zodpověděl. Možný to určitě je. Ten člověk může být klidně na druhém
na druhém opačném konci planety, jo, nebo na druhém opačné Dobře. Straně planety. Je to možné na dálku. Dobře, čas a druhý prostor neexistuje. Druhý dotaz je, že jsem mu řekla, že mám na svém pozemku takovou malou dřevěnou pyramidu, ve které možná je nějaká energie, protože je to zmenšení na Cheopsovy pyramidy. A on mi řekl, zamysli se, zavři oči, já se na to napojím a řeknu ti, jaká tam ta energie je. Je to možné? Je. Je to možné. Aha. A je možné, aby řekl, že tam jenom z jižní a z východní strany jde energie a z vrchu a z jiných stran, ne? No, že to řekne, to možný je. Jestli to je pravda, to je další věc. Aha. Jako, to principiálně tak, jak fungují pyramidy, by to podle toho, co já jsem slyšel, jsem toho čet a slyšel dost, tak si myslím, že takhle by to být nemělo. Že ten vír, ten David Wilcock tomu říká fotony, že tam rotuje uvnitř té pyramidy. Jo? Že to je vír a to by potom nemělo mít vliv na to, že to tam jde jenom z jedné strany. A kromě toho, že se tvrdí, že tam jde buď to ze zhora nebo ze spoda. Ale teď je to jedno, ne? Přeci odkud to tam jde. Jako jestli zleva, zprava, ze zhora. Teď je to jedno. Důležité je, že to tam jde, že to prochází, že to funguje, ta energie. Přeci. Ne, potom, já říkám svůj názor. Já odpovídám tady na Marceli otázku, že jestli je to možný. No. Ale mě je to podstatný, z které strany tam jde ta energie? No já právě taky nevím, jestli je to podstatný. On Není. Řekl, že z vrchu tou špičkou tam ta energie jde, ale že tam nejde ze všech stran jako světových, jenom z těch dvou, což je východní a jižní. Ale já jsem si v tu chvíli myslela, že on si začíná vymýšlet totiž. No tak tohle už se mi nezdá, tahle varianta. No, právě, no. Je to můj názor, já myslím, že tam prostě ta pyramida, nejde tam energie, buď to ze severní nebo z jižní, že tam jde buď to špičkou nebo základnou. Jo. Že jo, špičkou, já bych taky jako laik řekla, že tam jde špičkou. Ale dobře, říká to mnoho odborníků, takže... Jo, dobře, tak to je ten druhý dotaz. A třetí dotaz, Mirku, je prosím tě ten, co si myslíš o koronaviru? Když se o něm pořád tak mluví. A to je můj poslední dotaz. Dobře. Děkuji moc, hoši. Ahoj. Ahoj, Marcelo, ahoj. Děkuji. Prosím. Tak já jsem se k tomu koronaviru, co si myslím, těch variant je tam opravdu hodně. My jsme o tom bavili, že jo, myslím. No, o čem jsem pevně přesvědčen, že to tam ty upíři, teda netopíři, že to není vir, který by oni vytvořili a přenesli, takže osobně jsem přesvědčen, že to je prostě cílená akce. No. Od koho? To je právě otázka. Jo. Taky jsem čet, že to uniklo z laboratoře Číny, ale jako... Když je to známe rčení cui bono, jo, jako v čí prospěch, tak bych pochyboval, že to tam Číňani rozplemenili schválně. Že jo. Já uvažuji přesně tak také, no, tak nevím, čím to je. Pro koho by to asi tak mohlo být výhodný, že jo? Vidíme, pro koho to je výhodné. No. A nebo kdo si myslí, že to pro ně bude výhodný. Slyšel jsem i jiné takové zajímavé teorie. Jo, tak se dá vymyslet věci. Jakin vymýšlí docela zajímavé věci. Taky by to mělo svou logiku, ano. A to už by bylo opravdu podstatně vyšší level. No. Ale budiš. Že by to měla, jestli můžu teda, že by to i Čína si mohla způsobit sama, aby dokázala se prostě odstřihnout od těch, kdo jsou na ní závislí. Nebo na kom je závislí. Míro, slyšíme se? Aha, tady asi došlo k výpadku, koukám. Když spojení je pořád jakoby, ale není. Neslyšíš mě, Míro? Já tebe ne teda. Ale spojený pořád jsme, tak já to ukončím. A spustíme to znova. Tak. Tady zase nějakou anketu, to nám je vyhodilo. Spustíme to znova, co se stalo, nevím. Aha.
Tak to vypadá, že Míra má nějaký problém s počítačem, ze sítí nebo s něčím takovým. No. Nemůžeme se připojit, jak slyšíte, vyzváním, ale nepremává. Zkusím ten dát. Není online, takže tam vypadá, že něco se děje zajímavého. Zkusím to dát písničku. Už máme skoro 8:30, takže ještě 30 minut. Dám jednu písničku ještě od Míry. Dám vám tam pozvánku na setkání. Dám vám tam 3D obrázek a pak se uvidí. Možná je tam dan dvě písničky, jak to, podle toho, jak to vypadne, dopadne. Pokud stále jenom sledujeme, odkud vítr fouká, a myslíme jen na to, co pro nás toho kouká. Pohlednout přece můžeme dál, každý má svůj svatý grál. Proč cítíme svou přítomnost, jak nám co kdo říká? Jaká bude budoucnost a jak se nás to týká? Pohlednout přece můžeme dál, každý má svůj svatý grál. Proč netvoříme přítomnost jen podle svých přání? Jakou chceme budoucnost, co nám vlastně brání? Vzpomeňme, kdo vlastně jsme, odkud a kam jdeme. Říkáme, staň se osudem, když nevíme, jak dál. Horší už to nebude, tak co bych se bál. Žádné další svítání a na tom už nic nezmění, co nás možná zachrání, je země třesení lásky, jenom lásky, která změní svět v každém z nás. Lásky, jenom lásky, stačí jedna z mnoha věd, už je čas. Až pochopíme souvislosti toho, co se nám stává, a zapomenem, že osud si s námi jen tak hrává, přestaneme se bát a začneme si opět hrát. Přestaneme vidět vše černobíle, jak večer, když se smívá. Nejen těžké a krásné chvíle život přece mívá. Barevný je ten náš svět, co bylo, nelze vzít zpět. Říkáme, staň se osudem, když nevíme, jak dál. Horší už to nebude, tak co bych se bál. Žádné další svítání a na tom už nic nezmění, co nás možná zachrání, je země třesení lásky, jenom lásky,
která změní svět i v každém z nás. Lásky, jenom lásky, stačí jedna z mnoha věd, už je čas. Je to již přes 4 měsíce, co proběhlo poslední setkání příznivců a posluchačů Svobodného vysílače, na kterém samozřejmě nechyběli ani zástupci jednotlivých studií Svobodného vysílače CS. Zároveň se blíží další výročí založení a spuštění samostatného vysílání Svobodného vysílače CS. A je to již 6. výročí, kdy společně přinášíme pro ostatní zájemce další a další nové poznatky s mnoha zajímavými hosty a také čelíme různým útokům ze strany globalistů a zastánců prozápadní agresivní ideologie. Abychom byli ve svém úsilí o návrat skutečné demokracie a svobody ještě přesvědčivější, je třeba se setkávat i osobně a budovat nové vztahy. A k tomu nám slouží i duchovní poznání, které je pro pochopení všeho, co se děje, naprosto nezbytné. 22.2.2020, kdy jsme naplánovali další setkání Svobodného vysílače CS, je myslím velmi zajímavé datum a věřím, že přinese další porozumění všech problémů, které se stále zvětšují díky nenasytnosti západní civilizace. Setkáme se již asi po 10. v historii Svobodného vysílače CS. Tentokrát na mnohé žádosti opět v Praze, a to v restauraci u Tří Bernardinů, ulici Mezi vodami 21 na Praze 12 v Modřanech. Trousit se můžete již od 12 hodin, kdy se jen pro nás odevře sál s kapacitou asi 80 až 100 míst. Nezapomeňte svou účast ohlásit i na našich stránkách ZCS, kde bude jako vždy spuštěn formulář pro nahlášení účasti. Zvou všichni moderátoři Svobodného vysílače i jejich hosté, kteří také ve značné míře jistě na setkání dorazí. Takže vážení, 22.2.2020 u Tří Bernardinů v Praze Mořanech Mezi vodami 21 od 12 hodin. Dorazte všichni. Tak, jsme tady krásně, snad se nám podařilo vyřešit závadu, kdy se přerušilo spojení. Míra teď tam má nějaký hovor, ale asi to... Nemám. Slyšel jsem nějaké vyzvanění. Dobře, takže už je to všechno v pořádku. Můžeme pokračovat v dnešním dalším díle seriálu Vše je jinak, zřejmě je budoucnost s číslem 292 a dnešní téma je energetická podstata závislostí, jejich příčiny, průběh a možnosti léčení. A Míro, ty myslím, že jsi skončil nevím kde. Tak pokračuj. Ty to asi taky nebudeš vědět. Nebo ne? Já to vím. Jo? Tak super, no. Tak jdeme dál. To já se jako opravdu nespolehám na vlastní paměť. Ano, já jsem tady musel řešit tu chvíli tisíc jiných věcí, takže jsem úplně zapomněl, kde jsi skončil. Prosím. Já jsem mluvil o tom, že ta psychická závislost je daleko horší než ta fyzická, nebo horší, je daleko delší, je obtížnější se jí zbavit. A týká se to jak závislosti všech závislostí. Jo. Různé druhy těchto energetických půjček mají i různé druhy následků. Nejedná se vždy pouze jen o kvantitu, ale i o kvalitu. To znamená o podmínky uzavírané smlouvy.
Pokud mám například závislost na běhu v přírodě, jedná se rovněž o závislost na dosahování euforického stavu, ale následky jsou ve srovnání s jinými druhy smluv podstatně menší. I když celá opotřebované koupě či rozpadlé manželství také nemusí být malou daní. Ale myslím si, že ti, co chodí běhat, mají daleko menší pravděpodobnost i toho rozpadlého manželství, než ti, co chodí do hospody. A i v takových případech, jako je běhání, je nutno počítat s tím, že po stavu euforie se dostaví do situace, kdy průběh sinusoidy naší nálady bude směřovat dolů. Ale samozřejmě takovýto průběh se nedá srovnat s kocovinou po požití alkoholu či jiné drogy. Pobyty na duchovních seminářích, přednáškách či kurzech jsou také jistou formou výpůjčky. Platíme zde rovněž energii finanční a časovou. A pokud nám to nebude sloužit k tomu, abychom následnou prací se naučili energii získávat, ale bude to sloužit pouze k jednorázovému krátkodobému zvýšení frekvence vibrací, tak to nesplní svůj účel a při vrácení do běžného života se minimálně vrátíme do původního stavu. Stále, nechci se opakovat, ale stále o tom mluvím, že rozhodující je ta práce na sobě. Že nám tyto věci skutečně pomohou, odvedení přísedlíka a podobně pomůže, ale důležitá je potom ta následná práce na sobě. Co se týče těch teda duchovních seminářů a přednášek, kurzů, někdy se k tomu bohužel přidávají i pocit nadřazenosti plynoucí ze stavu přechodně zvýšené frekvence vibrací. Což bohužel bývá ne tak zřídkým jevem. Stav závislosti, a mám nyní na mysli zejména téměř určité společensky nejhorší z nich s výjimkou závislosti na moci, to je znamená závislosti na alkoholu a tvrdých drogách, vzniká zhruba dvěma mechanismy. Druh mechanismů má svůj význam na možnosti a formu práce na odstranění této závislosti. První mechanismus by se dal zjednodušeně nazvat jako touha po euforii a druhý mechanismus jako touha po normálním stavu. Pro zjednodušení modelových situací budu uvádět pouze na příkladu alkoholu, což je také příklad nejtypičtější a nejčastější, zejména pro ten první mechanismus. Alkohol je jedna z nejkratších cest k euforii a proto je také nejčastěji k těmto účelům využíván. Mnoho lidí pije alkohol v přijatelné míře a nestávají se z nich notoričtí alkoholici na alkoholu závislí. Cesta vedoucí k těžké psychické a následně i fyzické závislosti je přes počáteční závislosti na euforickém stavu. Tato počáteční fáze, ale ta počáteční fáze může trvat i relativně dlouho, prostě roky. Touha po častém a rychlém navození euforického stavu energetickou výpučkou se časem mění v touhu zbavit se post-euforického stavu lidově zvaného kocovina, té dysforie, a již kolikrát nejde o navození nového euforického stavu, ale o zbavení se kocoviny a navození stavu normálního. A toto neustále vytloukání energetického dluhu novým dluhem postupně pokračuje až bankrotu. Druhý mechanismus se od toho prvního liší zejména tím, že člověk se přijetím energie z drogy nebo alkoholu ani tak nesnaží o euforii, ale spíše se o to dostat z nepříznivého stavu, z té dysforie, deprese. Nemusí se vždy jednat pouze o člověka vyloženě dlouhodobě depresivního, ale může se jednat o člověka prožívajícího životní krizi či stresy, rodinného, osobního, pracovního nebo podnikatelského charakteru. Často se stává, že i člověka, který je první fázi začínající závislosti v rámci prvního mechanismu, potká životní událost, která tuto depresi působí. Je však si nutno uvědomit, že příčiny deprese
mohou být ryze subjektivní z pohledu ostatních malicherné. Je to prostě ten důvod depresie, je vždycky subjektivní. Jo. Jak už jsem o tom mluvil, může být krásná holka, která má někde pihu na bradě a má z toho deprese. Což však nic nemění na jejich významu pro konkrétního člověka. Další fáze a průběh jsou pak již velmi podobné jako v případě prvního mechanismu. Tam je právě ta vznik u tohoto druhého mechanismu je dobře popsán v knize, která se jmenuje Emoční inteligence, a ty knížky byly dvě, ale mám na mysli tu knížku, kterou napsala žena, kde popisuje, že jsou lidi, kteří jsou na tom špatně psychicky. Oni jsou skutečně třeba psychicky nemocní, neustále v depresi, kteří se dostanou k drogám nebo k drogové závislosti tím, že jednou vyzkouší drogu a najednou poprvé v životě se cítí, třeba od dětství, já nevím, že, se poprvé se cítí jako normálně. Mm-hmm. Zda oni se nedostávají do euforického stavu, oni jsou konečně cítí normálně, nejsou prostě v depresi. Z toho, co jsem uvedl o příčinách vzniku závislosti, již víceméně plyne, že formy pomoci jsou u obou mechanismů částečně odlišné. Co však považuji za opravdu velmi významné a důležité, je moje osobní přesvědčení, které je v rozporu s oficiálními názory na možnost absolutního vylečení se z alkoholismu. Většinou je zastává názor, že alkoholismus je víceméně nevyléčitelný a že alkoholik již musí do konce života abstinovat. Proto se nehovoří o vylečených alkoholicích, ale pouze o abstinujících alkoholicích. S tím zásadně nesouhlasím, protože mimo jiné znám osobně případy vylečených alkoholiků. To znamená, vylečený alkoholik je ten, který po určité době abstinování se opět může napít alkoholu, ale již na něm není závislý a nedostane se do toho stavu té notoriety, toho notorické alkohola, kdy prostě musí pít a pít. Prostě si může jednou za týden klidně vypít půl litr vína a už tam znova nespadne. Mm-hmm. To je právě jako docela důležitá věc. Teďko teda zase neopomenu zmínit tu věc, a to jsou ty přísedlíci, pokud se neodvede ten přísedlík. Tak pokud se neodvede přísedlík, pak se opravdu jedná pouze o abstinující alkohola, který silou vůle přemáhá vůli toho přísedlíka, aby se šel napít. Co je podstatné pro vyléčení? Samozřejmě kromě nezbytné doby úplné abstinence. Podstatné je léčení příčin vzniku závislostí, odstranění či omezení důvodu jejich vzniku, což je v obou případech neschopnost, včetně neznalosti mechanismů, doplňování energie do systému jinými formami, než takovými, které jsou půjčkami a vytváří v něm vytváří ve svém důsledku závislost. Klasická ukázka je prostě ta zablokovaná třeba srdeční čakra. Jo, pokud ten člověk nemá otevřenou srdeční manky zabrknou, tak nepřijímá tu energii, tak je těžký, když někdo má zablokovanou srdeční čakru, aby se dostával do té stavu normálního nebo té stavu euforie. Z tohoto důvodu je léčení závislosti vzniklé prvním mechanismem jednodušší a v čím ranější fázi, tím lépe řešitelné, protože se jedná pouze o závislost na euforii. Míněno v počáteční fázi se jedná závislost na euforii. Takže léčení závislosti, to znamená, když třeba ten člověk na sobě pracuje, otevře si srdeční čakru, začne mít rád lidi, dostává tím tu energii do té srdeční čakry, tak už nepotřebuje ten alkohol k tomu, aby si navodil euforii. Stačí mu jít třeba do lesa, někdy na jaře pozorovat krásnou krajinu a nepotřebuje k té euforii třeba ten alkohol. Léčení, pořád uvádím ten příklad alkohola, to platí na všechny ty závislosti. Léčení závislosti vzniklé druhým mechanismem je již složitější
a může se jednat i o léčení jistých patologických psychických stavů. A zejména teda bych řekl toho přisedlíka, že jo. Nebo dokonce i tu parazitskou kvazibytost, která odčerpává energii. Lépe to lze pochopit na podobenství. Je jednodušší přesvědčit o abstinenci někoho, kdo si bere Algenu nebo i Balgin na zlepšení nálady či zvýšení energie, než někoho, kdo si beje proti příčerným bolestem hlavy, proti migréně. Myslím, že toto podobenství je srozumitelný. Nepochybuji o tom, že neexistuje obecný návod na řešení drogových, natož všech závislostí a je nutné vždy individuálně zjišťovat skutečnou příčinu a podstatu vzniku a trvání konkrétní závislosti u konkrétního člověka. Zase jenom upozorňuji v souvislosti s těmi přisedlíky. Odvedení přisedlíka nezaručuje to, že ten dotyčný se stane abstinentem nebo prostě přestane být notorický alkoholik nebo závislý na drogách. Záleží na mnoha dalších okolnostech i na tom, jestli je ochoten na sobě pracovat. Nebo jestli to vzniklo tím druhým mechanismem. Protože když to vznikne tím druhým mechanismem a přijde přisedlík, ozvede se přisedlík, ale pořád nebyla odstraněna ta příčina, proč se stal teda ten člověk závislý. Dalším krokem, který považuji za nezbytný, je tuto zjištěnou příčinu a podstatu dotyčnému vysvětlit a to, co nejtrpělivěji a vzhledem k jeho intelektu a mentalitě, co nejsrozumitelněji, pokud již není v takové fázi, kdy jakékoliv vysvětlování je již zbytečné. A zase, když má ten člověk přisedlíka, tak to můžete vysvětlovat hore dole, jo. Tam je potřeba napřed odvést toho přisedlíka. Pokud tyto první dvě fáze byly úspěšné, je naděje na úspěch, ale čeká ještě relativně dlouhá a trpělivá práce nejen závislého, ale i jeho okolí, rodinných příslušníků, přátel, spolupracovníků. Z vlastní zkušenosti, ne, naštěstí ne co by závislého, vím, že jeden z nejtěžších úkolů bývá přesvědčit toho závislého, že už se opravdu jedná o závislost. Běžným argumentem závislých, zejména v počátečních fázích, je: já mohu kdykoliv přestat, ale ano. Proč bych to dělal? Ano. Jako když slyším tatínka. Ano. Velkým problémem bývá často existence osoby, ke které by měl závislý minimálně v této věci důvěru a byl tak ochoten předávané informace přijmout. Bohužel dost často touto vhodnou osobou nebývá partner. Protože ty vztahy vzhledem k tomu alkoholismu už bývají kolikrát tak narušeny tím, že ten partner jako v dobré víře mu furt jako nadává, už toho nech a podobně. Takže potom, když mu začne něco vysvětlovat, tak ten už a priori odmítá cokoliv přijmout. Jo. To je pravda. No a bohužel se obávám, že ty instituce u nás na toto nejsou dostatečně vybaveny. Myslím ti protialkoholní léčebny, protože se neřeší příčiny. To je vždycky ten problém, protože je potřeba zjistit příčinu. Já říkat, nepij, ty škodíš sobě, rodině, dětem. Jo. To je moc práce. Ne, moc práce, o to ne, ale to prostě nepůsobí. Protože to není ta příčina. Jo. Kdyby to byla ta příčina, tak ten člověk nepije. Jasně. Ale říkám, myslím, že už jsem to tady povídal, jednou vyprávěl, že jeden člověk jako věděl, že ztrácí rodinu a všechno, tak prostě začal na sobě pracovat, meditovat a jednou seděl v hospodě a viděl, jak přisedlík odešel. A od té doby nepije. Si pak zaplatil. Opravdu přímo ho viděl, jo, jak se zvedá a odchází pryč. Jsi pak zaplatil říkal, aspoň tak ještě v hospodě utratu, co? To ne. Ne, no tak on odcházel, protože už nedostával zdroje, že jo. Jasný. Považuji za nutné upozornit na jeden jev, který se vyskytuje v souvislosti se závislostmi na drogách a opět nejčastěji na alkoholu. Dlouhodobým užíváním dochází k celkovému stavu,
téměř neustálého nedostatku energie, což má za následek oslabení aurického ochranného pole. Proto velmi často dochází k tomu, že se na člověka s oslabeným aurickým polem napojí různé formy příživnických entit, přisedlíci, které negativně ovlivňují člověka, samozřejmě směrem k udržování závislosti, a vzniklé negativní energie jsou také zdrojem pro další entity. U alkoholiků se dost často jedná o velmi agresivní chování vůči druhým i sobě a z toho vzniklé negativní energie jsou pak potravou pro další bytosti astrální a kvazibytosti a podobně. Je to, ono totiž ty negativní emoce nevznikají pouze u toho agresora, ale samozřejmě i u těch obětech té agrese, že jo. A to zase je, ty negativní emoce jsou zdrojem potravy pro ty bytosti, které mají různý název. Dalším jevem, který je víceméně opomíjen, nemluvím o oficiální vědě, ale který také hraje svou významnou roli v této oblasti, jsou egregory jednotlivých závislostí a s nimi spojenými symboly a rituály. Egregor je pojem vyjadřující existenci zvláštních astrálních útvarů nebo bytostí, které jsou vytvářeny skupinovými představami, idejemi a pocity, jako jsou například náboženské, politické, ale ideje, ale i hromadné všeobecné sklony a názory. Já to tady znovu opakuju, když jsem to několikrát říkal, protože vím, že teda ten pojem egregor je relativně složitější k pochopení, a takovéhle opakování si myslím, že vůbec neškodí. Egregor je tedy, funguje jako víceméně silná astrální bytost, nejen pasivním odrazem toho, co je společenský, co je společné lidským myslím, ale též aktivním činitelem. Egregor každé závislosti aktivně ovlivňuje závislé udržování, případně prohlubování této závislosti, a využívá k tomu i s tím spojené symboly. Například tvary sklenice pro pivo, víno, likéry, rituály, například typické pro kouření či pití kávy, nebo cigareta a káva, že jo? Nebo pivo a cigareta a různé druhy oslav a druhy zábav. Ano. S těmito symboly a rituály rovněž vědomě a úspěšně pracují i reklamy na předměty závislosti. Při práci na odstranění některé závislosti není dobré zapomínat i na tuto skutečnost. Tak nakonec víme, jak tyto egregory, jak podporují filmy, že jo? Jak v těch dobách určitých se prostě ve filmu všichni kouřili, že jo? Dneska už zase nesměli, že jo? No, ale jaký to mělo vliv na tu společnost, že jo? Ano. Já nevím, za první republiky, když si žena zapálila, tak to byla fopa, pak najednou to byla součást, zapalovala si elegantní žena, působila jako, že je z vyšší společnosti a podobně. No. Je to tak? Byl to symbol. Ale kdo to tam dostal? Filmy. Když se podíváte na filmy z 50. let, a to je jedno, jestli jsou to naše nebo cizí, všude. Tam všichni hulej. To se prostě jinak nedá říct. Jo. Přesně tak, ano. Bez toho to nešlo tenkrát. A takhle se pomáhají vytvářet ty egregory, že jo? Různé druhy závislosti bývají i vzájemně propojeny, velmi často právě rituály, a dochází tak k synergickým efektům. Z nejběžnějších je například propojení mezi alkoholem kouření, alkoholem jídlem, alkoholem sexem, alkoholem a některými druhy zábavy. V podstatě každá závislost je překážkou na té duchovní cestě. Ale tak jako občas i takový, který na to nevypadají, jako je například závislost na té duchovní cestě. Nejrozšířenější, no tak mají lidé, že jo, na tom duchovnu tu závislost. Ale zase je otázka toho, že asi to zrovna nepatří k těm nejhorším závislostem, pokud si nevytváří takovou, že prostě opustí rodinu a děti a všechno. Nejrozšíření naší závislostí zřejmě je závislost na životní roli, kterou jsme si přišli zahrát,
závislost na egu. To je závislost, které se potřebuje nejvíce zbavit a která nám to pak pomůže nepodlehnout jiným závislostem. Jinak v této souvislosti ještě upozorňuji, že se dá stáhnout na mých webových stránkách meditace na zbavení se závislosti. Na čemkoliv, ano. No a taky na tom egu. Mm-hmm. Tady bych uvedl několik příkladů závislostí, které jsou tak úplně běžné, například závislost na adrenalinu, že jo. Horolezci, dobrodruzi, hrdinové, že jo. Na úspěchu, na slávě, umělci, jo. Na příjmu té energie, která přichází od fanoušků, na práci, vergolici, na informacích, informholici, to jsem já, na utrpení, jako masochisti, jo. Na sebeobětování pro druhé, to také mají ten, jak tomu nazývám, syndrom matky Terezy. Terezy. Ne, já tady mám další slovo, jo. Na televizi, televizní seriály. Vy jste to spal dohromady. Jasně. Na druhé straně některé druhy těchto závislostí jsou pro společnost víceméně prospěšné a často tak i hodnoceny či odměňovány, jako například ta matka Teresa nebo vergolici. Snad nejhorší forma závislosti z pohledu společenské škodlivosti, dle mého názoru ještě vysoce překračující všechny ostatní druhy, a dokonce ty ostatní druhy podporující, je závislost na penězích a moci, což spojené nádoby. A jak už jsem tady mnohokrát zdůrazňoval, nejedná se pouze o závislost na penězích, ale o závislost na přírůstku peněz. Takže abych měl těm 50 miliard ještě další miliardu, ať klidně umře milion lidí. Jo? Přesně tak. Na cokoliv. Přesně tak. Takže nejtěžší závislost, nejtěžší droga, jak říkám, ve smíru je ta moc. Silně negativní vliv této závislosti můžeme všichni téměř neustále sledovat v přímém přenosu v rámci české i celosvětové scény a zjištění jeho výskytu v dějinách lidstva, které by se z určitého úhlu daly charakterizovat jako dějiny válek, je opravdu zcela snadné, nespochybněné a nespochybnitelné. Tento nejškodlivější druh závislosti není, bohužel, v této společnosti klasifikován jako nemoc a léčen, ale bohužel někdy i glorifikován, což je celkem pochopitelné, když si uvědomíme, kdo ty glorifikátory platí. Ano. No ale to je právě to, že jak se glorifikují co si nahrabou ty peníze a pak ze sebe dělají ty hodní, který pomáhají těm ostatním. Že? Co ty úspěšní podnikatele se tomu říká v dnešní době, ano. No a pak se dělají ty hodní, ano. To je pravda. Tak já mám vše, zase to vyšlo nějak. No, máme minutu a půl do konce, no úplně ideální, takže to na rozloučení a předáme vysílání opět studio Midgard. Takže Míro, loučím se a za týden, co více říci. Já se taky loučím, nashledanou, dobrou noc. Dobrou noc, ahoj a jak říkám, za týden. Čau, čau. Thank you.
zářící větou. Já jsem lásky plná, zářící větou. Já jsem lásky plná, zářící větou. Já jsem lásky plná, zářící větou. Yeah.